O, ono fakt stačilo vypnout ty generátory, aby přestala mrazit lednička. My jsme právě dohráli tuhle hru. To si děláte srandu. O, jdem tam. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se opět podíváme na hru Hello Neighbor Alpha 4 verze. Minule jsme toho sice stihli dost, ale hru jsme nedokončili, takže dneska se pokusíme, nevím jestli přímo dokončit, ale aspoň zjistit co nejvíc nových věcí. V minulém díle jsme zjistili, kde se nachází keycard. Ježiš, já to mám strašně nahlas. V minulém díle jsme zjistili, že má zamrzlou keycard v mrazáku a objevili jsme nějakou novou část domu, do které bych se určitě chtěl dneska podívat. Protože tam bylo pár věcí, které jsme rozhodně nestihli, takže musíme... Je, tak tohle nevím, jestli půjde. Jo, já mu musím nejdřív zase vypnout pojistky, to je klasika, aby mě nemohl šmírovat přes kamery. Jo, hned tady má kameru na rohu. Tak dobrý, můžeme vypnout pojistky. Tak. No, jasně. Teď uvidíme, jestli si je dokáže zapnout, to mě zajímá. Dobře. Jinak taky někdo mi tam napsal do komentářů, že mám v... O, to je pravda, že já mám v kufru nějaký klíč, ale vůbec nevím, od čeho je. Má červenou barvu a většinou to je tak, že ten klíč pasuje do stejného zámku, jako má ten zámek barvu. What the fuck? What? Co tady dělá ta vrána? No, takže když najdeme nějaký červený zámek, tak asi zřejmě do toho bude pasovat tenhle klíč. Nevím, co tam dělá ta vrána, vypadá hodně zajímavě. Jinak, co jsem zjistil je, že se dá ukládat progres, takže my pokračujeme vážně tam, kde jsme minule skončili a všechny ty věci zůstaly uložený, takže... What? On si jde zapnout ty pojistky. Nebo ne? To je šajďák, on si je zapnul. No, my budeme muset znova vypnout a vydat se do té druhé části domu. Tak jdeme vypnout a oběhneme celý dům. Tak vypínáme. Obíháme dům. A? Dobrý, zatím to vychází pěkně. Tady se schováme. A myslím si, že jsme mu utekli. Uvidíme. Myslím si, že jo, myslím, že jsme v pohodě. Dobrý, hudba přestala. Můžeme se konečně vydat zpátky sem. Vidíte, všechno zůstalo tak, jak jsme to... Ježiš, tady je bordel. Je! Ne, on po nás jde nahoru, já se bugnul o židli. Pryč. Nevím, kam jdu, ale jdu třeba sem. Může za mnou pořád? Dobrý, já myslím, že jsme v pohodě. Tady do toho okna se chci podívat. Dobrý, sem jdem. Co? Mhm, tak s tím jsem nepočítal, já myslel, že ten klíč to okno rozbije. Co to bylo? Kámo, podívej se, kde stojíš. Podívej se, kde stojíš. Přijde ti to normální? Ježíš, co se to děje tady? What? Spadni dolů! Sakra, kam mám jít? Já ho zkusím rychle oběhnout. Nahoru. Dobrý, on po nás teďka najde. Co je tady vůbec? Je tady něco zajímavého? Tady jsou nějaký krabice. Je! Yeah. Co to je? Co to je? Co to mám v ruce? Ježíš, to jsem nechtěl. To vypadá jak ořech. Co se to děje? Já vemu židli. Ořech si nechám u sebe, ať už to je cokoliv. Vypadá to prostě jako ořech. Rozbijem tímto okno. Ne! Mission failed. We'll get him next time. Počkat, teď, když jsme sem tak spadli, napadá mě. Nemůžem to semínko nějak... Nemůžem ten ořech nějak zasadit? Nebo to semínko, nebo co to je? O! Já to nějak použil. Ono někam zmizelo, to semínko. Počkejte, myslíte, že jsem to fakt zasadil? Nebo se jenom buglo do země? Jo, jasně, soused už si nás všiml. To mě teda hodně zajímá, jestli jsem to semínko zasadil, nebo co se stalo vůbec. On je zase zapnul ty pojistky, to je parchant. Teď mě napadlo, jak jsme probíhali zadní částí dvora, tak tam byla ta páčka, na kterou jsme minule nedošáhli. Kdybych tam hodil něco malýho, myslíte? No, tak tohle asi ne. Myslíte, že bych tu páčku dokázal zapnout, třeba pomocí boty? Uvidíme, baterku si vemu když tak sebou, pro jistotu. Vemu si ještě tady tu krabici sebou. A zkusíme zapnout tu páčku. O, tady jsou už položený krabice dokonce. Jako kdyby někdo chtěl, abych tam... O. Koukněte, myslíte, že to...
Já jsem to otevřel, já jsem to fakt otevřel. Já jsem otevřel ten výtah. Sice si mě všiml, ale já jsem otevřel výtah. A nevím, co tady dělá ta vrána, ale... Dobře. Já jsem tou páčkou fakt otevřel ten výtah, tak to je super. Hudbo, můžeš přestat hrát laskavě? Já dojdu vypnout pojistky, aby ti to nelákalo zase mě šmírovat. On si je teďka bude chtít zapnout, ne? Kam zmizel soused? Já ho nevidím. To by bylo hodně zajímavý, kdyby tady teda něco vyrostlo. Nevím, jestli jsem tam to semínko zasadil, nebo se prostě buglo do země. Ale dobře no, tak tady ta vrána vypadá fakt zajímavě, to je fakt divný. Tak pokusíme se vkrást opatrně dovnitř. Ajaj, on je venku. Dobrý. Rychle. Jo, on šel zapnout ty pojistky, dobrý. Tak můžem sem. Vemem něco, čím rozbijem to okno. Krabici, to musí vyjít, krabice musí vyjít. Tak, a jdem do... Oh, teď jsem ho tady někde slyšel. A teď vejdem do téhle místnosti. Výborně. Můžeme si zpátky vzít svůj červený klíč. Oh, a jsme v nový lokaci zas. Tak jo, máme červený klíč zpátky. Počkat, je tady někde. Oh fuck. Jdu sem. On je tady někde blízko. On je někde tady. Může sem nahoru? Tyhle klíče jsou, teda klíče, tyhle dveře jsou tuším zamklý, takže... Tady je páčidlo. Ale ono je zapnutý v proudu. To asi... Oh. Ono je horký, to páčidlo. Myslíte, že bych pomocí toho dokázal rozmrazit tu... To je asi blbost, to ne. Podle mě tu keycard z té ledničky rozmrazíme tak, že vypnem nějaký ty generátory. To mi tam taky někdo psal. Ať zkusím vypnout prostě všechny generátory, který uvidím. A třeba se vypne ta lednička a přestane mrazit. No ale my tady máme páčidlo a nemůžeme se ho dotknout. Ona nás spálí. A já ho tady slyším někde, on je tady u nás. Můžeme chodit po koli. Počkáte, já jsem v tom traileru i viděl, že můžeme chodit po kolejích. To si chci rozhodně vyzkoušet, jestli to jde. Lol. Hop. Yes, jsme tady. Ne, tady jsou záterasy. To snad ne. O. Oh. Tady je vlak. Tady je normálně... Nebo jak se tomu říká? Vláček, no asi jo. Ale nemůžeme se tam dostat. Ježíš, tak to je naprd. Já myslím, že ty záterasy zmizejí odsaď. Možná, že můžu skákat na stromy, ale zkoušet to nebudu. OK, no, tak se zatím vrátíme zpátky. Tak. No, je tady to páčidlo. Ježíš, no, tak... Mission failed. We'll get him next time. Jak kdybych měl deštník, tak třeba mi to aspoň... A, tady je, super. Já ho budu nosit u sebe. Třeba mi pomůže na nějaký delší skoky. Oh, někde tady je. Oh, tam byl blízko. Oh, shit. Půjdu sem. Ježiš, já ho tady slyším a ty kamery pípají pořád. Já zkusím skočit tohle. Oh! Já jsem pomocí toho rozevřenýho... Oh! Tady něco je. Já jsem pomocí toho deštníku dokázal doplachtit sem, ale nic tu není, takže... Raduju se předčasně. Tady ta stěna je otevírací. To je hned vidět. Tady ta, za tou stěnou něco je. Já se odsud můžu podle mě... A čau sousede, škoda, že se sem nedostaneš, viď? To je blbý, no. Já si ten deštník vemu, to je hodně dobrá věc. Zkusím se dostat na ty koleje. Ne, blbý lepidlo. Odsaď se zkusím dostat na koleje. Ne, ježiš, to lepidlo. Ho, teď jsem malom spadl dolů. Ho, jsem tu, jsem na kolejích, jsem na druhé straně toho vláčku. Zkusím jít tady, tak, opatrně deštníčku. Ježíš, co to je? Tady jsou všude ale ty záterasy. S nějakým ruským nápisem. Myslíte, že dokážu doplachtit tam? Opatrně. Já potom můžu chodit. Aha. Někam se dostáváme. Tady jsme ještě minule nebyli. Tak co pak to tady máme? Další deštník? O, jezdí tu auta pořád. Ne, tady je zamčeno. No tak to je všechno, to jsme se teda moc daleko nedostali. Jo, já už jeden deštník mám, nepotřebuju. No a co teď? Po téhle střeše se teda dá chodit, jsem pochopil, tak budu tomu důvěřovat. Tady taky něco je. Já slyším zvuky, jako kdyby ten vlak měl normálně odstartovat, jo. Tady se nedá jít nahoru. Kde to jsme, sakra? No tak, o, proč tady je ten měsíc? Co jsme tím získali, že jsme se sem dostali? Tady nic není.
Není vůbec nic speciálního. O, tamhle může mít. Myslíte, že tam doplachtím? O, jsem tady. Nice. Tak dobrý. Tady je zase ta creepy manekína. O, sousede. No, tamhle je, čau. Škoda, že se sem nemůžeš dostat, blbý, viď? Tak, já zkusím jít sem, tady je žebřík nějaký. Zkusíme jít po žebříku. O, kam se to dostáváme? O, proč se to nedá otevřít? Proč tady... O, jo, sem se musí dát vejít, to mi neříkejte. To je zabarikádovaný krabicema. Ah, tady asi bariéra, sem se asi nedá dostat. Každopádně nechápu, proč tady někdo hází jablka. Slyším, jak tady vrže... Počkej, tady dolů se dá ještě dá jít, tam jsem ještě nebyl. Když já se bojím tam skočit, tam je nějaká mechanická místnost. Tam jsou nějaký tlačítka. Ježíš, kam se to dostáváme? Tady v té místnosti jsem teďka... Tady jsem už byl a tam se dalo jít dolů. Dobře, půjdem sem teda. Půjdem sem. Co to je? Tady je ta vlaková stanice. Tady jsou schody dolů. Proč je to zamčený? Tady to se dá mačkat. Tady to se dá zmáčknout. A ta páčka. To se zmáčknout dá. Taky. Oh, my jsme zprovoznili ten vlak. Tak to je nejvíc. Teď chodí po trávě ten soused. My jsme zprovoznili tu železnici. Ona normálně funguje teď. Ono se to vrátí zpátky do stanice, ten vláček? Co jsem to udělal právě? Jo, tady se padá dolů, to nechci. On rozboural všechny ty bariéry, co byly na těch kolejích. A teďka já po těch kolejích můžu normálně chodit. Ty kráso, teďka nepobírám to, co jsme udělali. Oni všechny ty bariéry, co tam byly, zmizely. A teďka tady normálně jezdí ten vláček, vidíte to? To je super, my jsme zprovoznili tu železnici. Nice. Co to dělá ten soused? Má nějaký nový animace. Mě by zajímalo, od čeho je ten červený klíč taky, to by mě fakt zajímalo. Hele, on se jde podívat dozadu. Dobře, dobře, tak já jdu dovnitř. Ne! Ježíši Kriste, tady je kamer. Počkat, já jsem vlastně otevřel tohle. Já můžu sem? Proč jsem sem nešel rovnou, tyjo, když jsem to otevřel? Co to tady je? What? Ne, to jsem nechtěl! Co je úplně nahoře? Tam se nedá jít? Haló? Jo, můžu, můžu. Oh, padám! OK, v této verzi přidali to, že můžete umřít pádem z výšky, to je fakt super. Počkat, tam okamžitě chci, tam byla ještě nějaká místnost. Jdu tam. Nezajímá mě, že je tma. Jdu sem. Tam byly nějaký dveře, do těch chci. To mě fakt zajímá. Tady, sem chci jít. Generátor. OK, vemu si baterku do ruky, fakt nic nevidím. Jo, takže výtah je funkční. Tady jsou někam schody. Tady je hromada krabic. Co je to tady? Tady je křeslo a nic. Můžeme chodit po kolejích, to je dobrý. Ještě se podívám tady. Co to je za zvuky? Ježíši Kriste. Ježíš, to je naprd, že zrovna teď musí být ta noc, já nic nevidím. Podívám se ještě sem. What? No jasně, koleje. Tady jsou dveře. Dobrý, tak dík, tam nepotřebuju. Co to je za zvuk? Já chci sem, tady je hodně krabic, tam mě to zajímá. O, on jezdí i tudy ten vlak. Počkejte, já tam můžu nasednout? To by bylo hustý, to chci vyzkoušet, až sem přijede. To chci vyzkoušet, jestli já do toho můžu nasednout, to by bylo hodně dobrý. Teď jede tamhle, jasně. Počkejte, to mě hodně zajímá. Já chci zkusit, jestli se v něm můžu svíst. Jo, jede sem. Tak se připravíme. Výstup a nástup. No tak. Asi se tam nedá jít. Asi ne. Teď jsem to zkoušel, ale přijde mi, že do něj nasednout nešlo. Dobře, zkusíme se dostat tamhle. Tam mě to taky zajímá, co je. Slyším hodně divný zvuk. Tak. Vyskládal jsem si sem krabice a zkusíme tam skočit. Ještě odeberu tady tu, když tak. Odeberu, ať se tam dá prostě co nejlíp skočit. Tam něco musí být za těma krabicema. Jo, prosím. Jsem tady. Proskočil jsem sem. Tady je dalekohled. Co to je za zvuk? To je strašně nahlas. What? Co to,
Co to tady je? Proč se mi změnila... Proč se mi změnila baterka v deštník? Hej, já jsem měl v ruce baterku. Co se tady sakra děje v tomhle domě? Halo? To otáčí tím větrným mlýnem asi, ale... Ježišmarja. Já nemůžu... právě se mi asi rozbila hra. To je super, ale nemůžu s tím vůbec nic dělat. A tady se mi sekla baterka. Halo, baterko? Jseš v pohodě? Výborně, přišli jsme o baterku a vůbec nic jsme nezjistili. Zkusíme jít teda po těch kolejích někam. Třeba se k něčemu dopracujeme. Oh. Jo, tady jsme v té stanici. Ne, to je něco jiného ještě. Tady je nějaký plán té stanice. Počkat, já tam fakt chci nasednout, fakt to nejde. O, oh, počkat! Já jsem otevřel ty dvířka. Mě to fakt strašně zajímá, že, jestli se tam dá nasednout, protože mně přišlo, že já jsem otevřel dveře manuálně. A, už jede, už jede. Já to fakt chci vyzkoušet. Prosím. Jsem tu! Jsem tu! O! Oh, já můžu řídit vlak! O, oh, cože? Kam jedu, to je nejvíc. Jo, tady chci vystoupit, tady chci vystoupit. Jo, tady chci vystoupit! Puste mě ven! Dobrý! Díky vláčku, díky. Ježiši, kdybych tak uměl rusky. Co se tady sakra děje? Nic tu není, ok. Jezdící schody, které nejsou jezdící. Páčka. Co se tady děje? Něco jsem otevřel, nevím co. Tady jsem byl předtím z druhé strany v téhle místnosti. A tady nic není vidět. O, oh, tady jsou ještě dveře, dobrý. Budík, ten, dobrý, ten nepotřebuji, já jdu sem. Oh, nová místnost. Tady byl ten magnet, yes! Tamhle nějaká páčka. Můžu s ní hejbat tím magnetem. Mm-hmm. No, výborně, takže... Máme sice den, to je pozitivní, ale musíme se tam teďka dostat znovu a já si nepamatuju, kudy jsem tam šel, to je takový bludiště, ten jeho dům. Počkat, počkat, to nemůže být tak složitý. Tudy jsem si, jo, šel jsem tudy, dobře. Jo, tady je ten náš červený klíč, ten si klidně vemu sebou, i když nevím, k čemu je. Ježiš, tady je nějaká skluzavka, WTF? Kudy jsem se tam předtím dostal? Jo, šel jsem tudy, dobrý. Tak, víš, kam to jdu? Jo, dobrý, teď jsem v té správné místnosti. Tak, došel jsem sem. Máme krásně den. On se snaží zase otevřít nějaký dveře. To je naprd tohle. Já se bojím, že on sem zase přijde. Tamhle leží klíč zlatý. Vidím tam zlatý klíč. Prosím, dveře, zůstaňte otevřený na chvíli. Tady je postel, pod kterou se můžu když tak schovat. Ale mně se nelíbí, že on se může kdykoliv vejít. No a já ho tam slyším, že jo. Dobrý, asi je jinde, asi je jinde. Máme magnet, můžeme s tím magnetem něco dělat? Ne, on sem zase jde, pod postel. On je tady někde, je tady blízko. O, kde je? Kde je? Já ho nevidím. Musí být v téhle místnosti, to není možný. Odešel nebo je tady pořád? Já chci ten klíč, co tam byl. O, ta páčka. Mě to nabídlo, že ji můžu zmáčknout. Tak. Co jsem udělal? Já jsem odemkl tu stěnu. Lol. A teď jsem si propojil krát... a teď mám ten klíč. Mám ho. Mám modrý klíč. Ale nevím, od čeho je. A tamhle je zlatý klíč. Já si vemu i ten červený. Tak, mám červený, modrý. Tady byla minulý keycard, jasně, ta je jinde teďka. Co to je? Jo, to můžu otevřít, ok. Tady máme další klíč, to už máme třetí. Tady je další deštník. Na co mi jsou tři klíče? Já vůbec nevím, od čeho je který. Tady není vůbec nic, můžem pustit vodu? O, můžem. To minule nešlo. Mám tři klíče. Tady to je ten zlatý. Já potřebuji něco dělat s tím páčidlem, jenomže já jsem zapomněl, kudy k němu se mám dostat. Tady ty dveře jsou prostě zlatý. No, tak tím si to můžu sice odemknout, ale tady už jsem byl, takže mi to je k ničemu. Ten si tady odložím. Modrý klíč. Nevím, co mám otevřít modrým klíčem.
Ty už mám taky otevřený tyhle dveře. Jo, tyhle byly na modrý klíč, abych se tam mohl dostat s kratkou, jasně. OK. To už máme použitej druhej. A teď na co je ten červený klíč? Tady dole jsem byl. Tamhle nahoře jsem ještě nebyl. Tak se tam půjdeme podívat. A, na první pokus. Aha, oni se nedají otevřít. Tady je nákupní košík. Co to je? Já tam nic nevidím, ježišmarja, tak to bylo zbytečný. Tamhle se můžeme podívat. Počkat, tady někde bylo to páčidlo, ne? Ne, tady bylo páčidlo! Jo. Ono už vystydlo. Ono vystydlo. My můžeme normálně použít to páčidlo. Tak. Výborně. Prkna jsou dole. A teďko mi zbývá jenom nějak tu keycard dostat. O, ono fakt stačilo vypnout ty generátory, aby přestala mrazit lednička. My jsme právě dohráli tuhle hru. To si děláte srandu. O, jdem tam. My jsme to dohráli. My jsme to dohráli. Co se tady děje? My jsme si sebou měli vzít ten deštník, že jo? Nebo tam doskočíme, myslíte? My jsme si sebou měli vzít ten deštník. Já se můžu vrátit. What? My se můžeme vracet, my můžeme cestovat mezi světama. Potřebuji deštník, tady někde musí být deštník. Já mám pocit, že jsem ho tu někde nechával. Tady? Nemáš tu deštník někde? O, máš tady deštník. Jdeme do sklepa. O, super. Takže třeba se tam teď dostaneme už, když máme... Hej, ale my u sebe nemáme žádný věci. Já jsem ten deštník ztratil. What? A kam mám teda jít, jako když nemám deštník? No a v tomhle světě ho zas mám. A dokonce u sebe mám další 3 itemy. Cože? Já nechápu, co se děje. Proč ten deštník nemám u sebe teď? Tam nemám šanci doskočit. Něco je špatně, lidi, něco je špatně. Vemu si baterku tady. Třeba je potřeba, abych tam měl baterku, co já vím. No jenomže já tady stejně žádný předměty nemám. Něco uniká, nebo já fakt nevím, co tady mám dělat. Dobře lidi, v dnešním díle jsme se teda dostali do sklepa, zjistili jsme, že tam zatím nic není, takže já uvidím vlastně, co tam má, nebo pokusím se do příště zjistit, co máme dělat dál. Každopádně pro tenhle díl už to bude asi všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, určitě zanechte like, pokud jste nový, tak i odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Takže zatím, čus!